Loňské vánoční svátky ozdobil prostor před kostelem svatého Remigia nový čakovický betlem, vyrobený ateliérem Střípek. Letos se dle slibů rozšířil a k Ježíškovi, Josefovi a Marii přibyli i tři králové. Tato forma se jmenuje Klanění tří králů a je opět podle vzoru fresky, která je uložena ve Vatikánu v Borgiových apartmánech. Bude tento betlém připomínat tvé narození, aby rostla jejich víra, vzejná láska a pravdivost svědectví jejich života. Figury tří mudrců jsou opět vyrobeny z keramických částí. Na letošním přídavku pracoval čakovický ateliér Střípek od dubna. Základní část je samozřejmě plastika z keramiky, tak se musí udělat pečlivě a pořádně, aby se to neskroutilo a aby to pěkně potom se dalo připevnit na ty dřevěné desky, které jsou zatím, a aby se to dalo prostě udělat kvalitně a lidem se to líbilo. Čakovický betlém zůstane instalován do tří králů. Příští Vánoce by se měl ale opět objevit a opět se rozrůst. Co přibude, ale zůstane tajemstvím až do jeho odhalení během vánočních svátků v roce 2021.